Ahoj, jmenuji se Honza Lšiak, hraju za muže Tatra na Střešovice. Od unihoku jsem si vybral hokejku Player Bubble 26. Tahle hokejka mi vyhovuje, je velmi lehká. Má bublinu, která tvrdí prostředek a při střele golfem pak víc kope míček, je to pro rychlejší střelu. Čepel Player je dobrá pro technický hráče, mám středně tvrdou, je dobrá i na střelu tahem. Vyhovuje mi. Závěrem videa bych vás chtěl pozvat na náš zápas. Přijďte se podívat a přijďte nám zafandit.